Oblibou sociálních sítí vznikl taky nový segment reklamy. Marketingoví experti začali oslovovat známé osobnosti s nabídkami spolupráce a dnes už jde o běžnou praxi. Jakými pravidly se ale tahle reklama řídí a kdo na dodržování těchto pravidel dohlíží? To už je téma pro Ondřeje Topinku. Ondřej, dobré ráno. Hezké ráno. Celou debatu o takzvaném influencer marketingu, tedy marketingu, ke kterému se využívají známé osobnosti, které jen tak mimochodem propagují nějakou značku nebo produkt, rozvířil příspěvek slovenské modelky Andreje Verešové. Někdejší Miss totiž před pár dny na svůj instagramový účet umístila tento příspěvek. Píše v něm, že jestli existuje léčivé pití, nebo zdravé, či dokonce léčivé pití, tak je to určitě tequila z modré agáve. Má prý blahodárné účinky na organismus, léčí vysoký krevní tlak, cukrovku, osteoporózu, zrychluje metabolismus a dokonce se po ní hubne. Reakce na sebe nenechala dlouho čekat, modelka se ale stála za svým a tvrdila, že v rozumném množství je to tak a že vědecké práce o léčivosti tequily jsou, cituji, příjemně překvapivé. Logicky se tak strhla opět diskuze o tom, co je a není přípustné, kde je hranice reklamy a kdy už jde o hazard se zdravím. Není to přitom poprvé, co se takzvaní influenceri v souvislosti s reklamou dostali do širšího povědomí veřejnosti. Jedna mátkou v roce 2016 to byla kauza s ochuceným slazeným čajem, který propagovali známé youtuberky. Následně ale vyšlo najevo, že firma čaje dobarvuje takzvanými azobarvivy místo těch přírodních a dívky postupně spolupráci ukončovaly. A problémy se objevily i u kampaně jednoho z prodejců automobilů. Firma oslovila několik youtuberů s nabídkou spolupráce a jedna z dívek nakonec skutečně souhlasila. Mezitím ale údajné podmínky smlouvy zveřejnili další oslovení a bylo v nich například i to, že musí klient pomlouvat konkurenční značky automobilů a další poměrně výrazná omezení. Původní myšlenka nenápadné propagace tak ztroskotala na zveřejňování dalších a dalších zpráv, které měl marketingový šéf prodejce influencerům posílat. Takovéto spolupráce nejsou ničím neobvyklým, musí se ale nahlásit, jinak jde o skrytou reklamu. Obecně to popisují zákon o regulaci reklamy a také zákon o ochraně spotřebitele. Ten pak výslovně říká, že pokud spotřebitel nemůže okamžitě určit, že jde o reklamu, pak jde o klamavé obchodní praktiky. Navíc vrátíme-li se k příspěvku Verešové, nepřípustná a zákonem zakázaná je i propagace alkoholu coby léčivého přípravku. Zřejmě i proto už modelka ze svého profilu, který sleduje 315 tisíc lidí, problematický příspěvek smazala. Víc už teď připojíme s Denisou Hejlovou, vedoucí v katedry marketingové komunikace a public relations z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak jak si vlastně ta...